Aktaion byl lovec. Jeho největší radostí bylo, když v čele svojí smečky štval vysokou zvěř. Po jednom ranním lovu s přáteli, kdy všichni leželi v poledním žáru, odpočívali pod stromem a spali, on sám nemohl spát. A šel se projít. Napřed procházel lesem, který znal. A po chvíli se dostal do míst, kde předtím nikdy nebyl. Bylo pravé poledne. Chvíle uprostřed dne, kdy jakoby se na chvíli zastavil čas. V ten okamžik rozhrnul mlází a spatřil kouzelné místo. Malé jezírko, obklopené hebkou zelenou travou, do kterého padal vodopád a zurčel jako zpěv. Uprostřed toho jezírka stála žena. Nahá žena. Překrásná. Obklopená nymfami, které jí myly a česaly vlasy. Byla to sama bohyně lovu Artemis. Aktaion stál a nemohl z ní oči spustit. Byl jako přimrazen. Tu si ho nymfy všimly. Vykřikli a rozutekli se pryč. A Artemis stála sama uprostřed jezírka a po tváři se jí rozléval ruměnec studu. Její luk, její šíp, její oštěp leželi na břehu. Neměla v rukou nic, čím by zahnala vetřelce. Tak vzala vodu do dlaní, chrstla ji Aktaionovi do tváře a zvolala: jdi a můžeš vyprávět o tom, že jsi viděl nahou bohyni, budeš-li toho schopen. Teprve teď se Aktaion probral. Otočil se a utíkal pryč. A jak utíkal, tak se mu zdálo, že utíká lehčeji. Lehčeji a rychleji než dřív. Že se mu běží snadno, jakoby letěl. Když přeskakoval potok, na druhé straně klopítnu. V odrazu hladiny uviděl sám sebe. Uviděl svoje břicho porostlé srstí. Uviděl, že jeho nohy i ruce se protáhly a jsou zakončeny kopyty. Že jeho tvář je dlouhá a uprostřed čela mu vyrašily parohy. Viděl, že se proměnil v jelena. A v tu chvíli zaslechl štěkot smečky. Štěkot vlastní smečky, která dávala pánovi najevo, že zvětřila kořist. Ovšem kořistí byl tentokrát on sám. On sám se stal lovenou zvěří, otočil se a utíkal pryč, utíkal o život. Ale jeho smečka byla skvěle vycvičená. Doběhli ho, složili ho. Volal na ně, chtěl jim dát najevo, že to je přece on, jejich pán. Ale z hrdla mu vycházely jenom skřeky a bučení. Jeho nejmilejší pes mu prokousal hrdlo. A jeho přátelé, kteří doběhli přilákání zvukem honu, mu dali ránu z milosti. A tak skončil Aktaion, muž, který spatřil nahou Artemis.